Dobrý den, zdravím vás. Já se jmenuji Lukáš Antal a pracuji jako bezpečnostní konzultant ve společnosti AEC. Možná trochu lepší název této pozice je etický hacker. Já většinou, když přednáším takto na konferencích, tak přednáším ze své praxe. To znamená, co zajímavého se podařilo hacknout, jak se to podařilo hacknout a tak dále. Tady tato přednáška s názvem NSA Hacking Tools bude trošičku jiná. Napřed nějaký úvod k tomu tématu, jak jsem se k tomu vůbec dostal. A není to dlouho, co jsem se bavil se svým známým, bavili jsme se o určité zranitelnosti systému Windows, bavili jsme se o exploitech na tuto zranitelnost a on se mě zeptal, a neskoušel si náhodou použít ten originální exploit, který unikl z NSA. No v té době už tady tento exploit konkrétní byl implementovaný v Metasploitu, takže nebylo ani třeba. Ale leželo mi to v hlavě a říkal jsem si, a tak bylo by zajímavé se na to podívat. Tak jsem si stáhl ten balík dat, který unikl z NSA, začal se tím prohrabávat, našel jsem tam ty exploity, co se dalo očekávat, ale kromě toho, tady ten balík dat obsahuje, dá se říct, celý ekosystém hackerských nástrojů a přesně ty si představíme tady v této prezentaci. Takže napřed nějaké pojmy. A Shadow Brokers. Shadow Brokers jsou hackerská skupina, která stojí za tím daným únikem dat z NSA. Ne jedním, ale dokonce několik. Podíváme se na to za chvíli. Equation Group. Taktéž hackerská skupina. Dá se říci, že je to hackerská divize NSA. A Equation Group mimo jiné stojí za poměrně sofistikovaný malwarem Stuxnet, který svého času drtil iránské centrifugy. No, a v této přednášce, když budu mluvit o NSA, tak tím budu mít na mysli tuhle konkrétní hackerskou divizi Equation Group. NSA jako takovou asi představovat blíže nemusím. No, co se týče těch úniků dat, bylo jich celkem 5, a to v letech 2016 až 2017. Hned ten první únik byl zajímavý tou formou, kterou Shadow Brokers zvolili, a to bylo to, že uvolnili šifrovaný archiv a řekli, tady máme nějaký balík dat, který jsme ukradli z nějaké zpravodajské agentury. Tady je bitcoinová adresa, kdo nám pošle nejvíce bitcoinů, tomu dáme klíč k tomuto archivu. Potom proběhl ještě nějaký druhý únik dat, třetí únik dat. Ten čtvrtý byl potom zajímavý z toho ohledu, že aukce se evidentně moc nepovedla, protože Shadow Brokers sami zveřejnili zadarmo klíč k tomu archivu z toho prvního líku. Je tady náhodou někdo, kdo v době toho prvního líku se pokoušel krekovat ten klíč, slohnutovým tokem, hrubou silou? Podařilo se? Já to taky zkoušel, taky se nepodařilo. Proč? Protože tohle bylo heslo k tomu archivu. OK. No, nás ale bude nejvíce zajímat ten pátý únik. Ten pátý únik, který je vlastně z minulého roku. A pokud vás zajímá tady tento balík dat, tak si ho můžete stáhnout z veřejných zdrojů, například z GitHubu, tady z této adresy. Pokud si ho stáhnete, tak uvidíte, že se stává ze tří adresářů. První adresář se jmenuje Oddjob a obsahuje nějakou dokumentaci a nějaké příklady použití backdooru Oddjob. To v kontextu toho ostatního, o čem tady bude řeč, není za stolik zajímavé. Složka Swift, ta naopak obsahuje velice zajímavé informace o hackerských operacích Equation Group, kdy hackovali Swiftové instituce na Blízkém východě. No a konečně složka Windows, ta právě obsahuje jak ty dané exploity, tak i ty hackerské nástroje, které si tady ukážeme. Takže pokud se ponoříte do té složky Windows, tak tam najdete nástroje a exploity, různý software s různými jmény, například Dunderspitz, Fastbench, Double Pulsar, Eternal Synergy. Ti z vás, kteří se v oblasti bezpečnosti pohybují trochu hlouběji, tak se vsadím, že určitě jste slyšeli názvy jako Eternal Romance, případně Eternal Blue. Pokud se díváte na ty názvy, tak vám určitě nemůže uniknout, že hoši z Equation Group jsou poměrně kreativní, co se týče názvu jejich nástrojů a exploitu. Naleznete tam například něco takového, Englishman's Dentist, což je exploit na Outlook. Případně Eskimo Roll, exploit na Kerberos, pro fanoušky Hvězdných válek, exploit na Lotus Domino s názvem Evoke Frenzy, Erratic Gopher, Exploding Ken, a tady důkaz, že i hackři mohou být romantici, exploit na Windowsy Sambu s názvem Eternal
Eternal Romance. U těch exploitů na sambu se ještě chvilku zdržíme, když nejsou předmětem tady této přednášky. A je to vlastně to, co nejvíce rezonovalo médii v době tady tohoto úniku, o všem se nejvíce mluvilo a přednášelo, byly právě tam tyto exploity. A proč? Služba Samba je vlastně služba, která běží na každé Windowsí stanici, na každém serveru. A pokud nějaká skupina, někdo oplývá zero-day exploity, na čtyřmi zero-day exploity, to znamená exploity na chybu, která dosud nebyla zaplatována, tak tím získává obrovskou moc, obrovskou sílu. Což jsme se záhy mohli přesvědčit při kauzi WannaCry, asi nemá se mu představovat, o co šlo. No, pokud byste se tady tyto exploity chtěli osahat na vlastní kůži, tak kde je můžete sehnat? Buď tady v tom líku, to, co tady budu popisovat, to, co tady budu ukazovat, tam ty exploity byly v binární podobě. Přímo z dílny NSA. Potom bezpečnostní výzkumník z názvu Borovit Vang udělal pro komunitu celkem podstatnou věc, a to, že reverzoval ty dané exploity a přepsal je do bytu. To znamená z binární podoby, najednou mám přepsané do skriptovacího jazyka, paráda. Takže netrvalo dlouho a tyto exploity byly implementovány i do metasploitů. Předpokládám, že nemá cenu představovat volně dostupný exploitační framework, kde jsou vlastně všechny ty čtyři exploity v současné době už implementovány v velice stabilní podobě. Tamhle se došlo k tomu, že byly ty exploity přepsány z Pythonu do Ruby. No, tolik těm exploitům. O těch bylo namluveno hodně. Ale o čem se zase tolik nemluvilo, už vůbec ne v českém prostředí, aspoň jsem to nikdy nenašel, je to, že v rámci toho archivu se nacházel, jak už jsem říkal, to se nazval jako celý ekosystém těch vzájemně propojených nástrojů. Určitě všichni znáte Metasploit, exploitační framework. A to, co vidíte tady, tuhle žádu, tak to je de facto takový Metasploit by NSA, udělaný velice modulárně, rozdělený na jednotlivé nástroje. Takže co si tady za chvilku ukážeme? Vlastně všechny ty nástroje se mi podařilo rozchodit, takže si je přímo tady demonstrujeme. Ukážeme si exploitační framework FastBench, skrz který použijeme exploit Eternal Blue pro exploitaci zranitelného systému. Tím exploitem nahrajeme do té naší oběti, do počítače oběti, neperzistentní backdoor double pulsar, poté implantát pedal chip, abychom následně mohli s tím počítačem manipulovat prostřednictvím post-exploitačního frameworku Dendersprits. Já si říkáte, cože, ale za chvilku to uvidíte přímo na vlastní oči a začne to dávat větší smysl. Takže opustíme slidy a mrkněme rovnou na to, jak to vypadá. Tím tady poperu. Tak, to, co vidíme tady, je počítač útočníka. Teď zase říkáte, cože? Počítač útočníka, to Windows 7, asi každý poznal. Kdo to kdy viděl, aby jsme něco hackovali z Windows? Ale opravdu, všechny tyto nástroje, celá ta řada, celý ten ekosystém, vše je implementováno pro použití pod Windows. Takže proto, tak divit se můžeme později, budeme pokračovat. Dále tu máme počítač oběti. Počítač oběti je také Windows, to nás ale asi tolik nepřekvapí. No, takže zpátky tady do našeho hackovacího stroje. Otevřeme si Total Commander a to, co tady vidíme, to, co tady vidíme, ale chviličku musím tady něco zabít. To, co tady vidíme na disku, nechce se nechat. To, co tady vidíme na disku D, tak je de facto jenom rozbalená ta složka Windows z toho daného líku a jsou tam provedeny nějaké úpravy, aby ty nástroje fungovaly. Takže je to tak, jenom jak to stáhnete z internetu, trochu nakonfigurujete a můžete si s tím rovnou začít hrát. Takže co tam bylo nejvíce nalevo v tom ekosystému těch nástrojů, byl nástroj FastBench. Tak, jak vidíte, je tu Pythonní skript, FB není Facebook, ale FastBench. Spustíme ho a vidíme, že hned první, předpokládám, že to jde přečíst, i tam vzadu. Super. A první, co po vás tento framework chce, je IP adresa cíle. OK, dobře. Budeme trochu čítovat a jednou, že si tady zjistíme IP adresu.
Víte, že tady je trochu změna oproti třeba Metasploitu, kdy zadáváte vlastně tady všechny tyto údaje, jako je třeba IP adresa většinou až po výběru konkrétního modulu a tak dále. Framework FastBench chce tady toto po vás i hned. Dobře, takže IP adresa cíle a teď to po vás je callback IP adresu, to znamená IP adresu pro reverzní volání, čili IP adresu toho vašeho počítače, ze kterého hackujete. Je tam to jednoduchá scénáři, je to de facto stejná IP adresa, jenom 149 na konci. Tak, a chceme použít přesměrování, ne, dovolím sednu, chceme použít přesměrování, nechceme, budeme útočit přímo, jsme tady v rámci lokální sítě. A adresář z logy, ano, ten sedí, projekt, chceme tvořit nový projekt, žádný tam nemáme, s názvem demo, OK, adresář sedí, tak. A teď nás to hodilo do konzole nástroje FastBench. Když takhle se přede mnou otevře nějaký nový nástroj, který nevím vlastně, co pořádně dělá, nemám k němu manuál, co udělám. Přesně tak. Napíšu help, tabulátor funguje také. Napíšu help a vidím, že tady mám nějakou množinu příkazů, mnohé z nich nám budou jasné, případně známé z Metasploitu, mám tady například session, set, globálně, shell a tak dále. Zásadní pro nás bude ten poslední příkaz use, to znamená výběr konkrétního pluginu. Takže zadám přímo use bez jakéhokoliv parametru a uvidím, že mi FastBench vypíše tady nějaké kategorie, několik kategorií pluginu. Tou první kategorii, která nás asi nepřekvapí, je zde, a jsou to exploity. Zde vidíte například ten zmíněný Englishman's Dentist, Evo Frenzy a tak dále. Takže jsou tady nějaké exploity. Co tady máme dále? Dále jsou tu takzvané touch moduly. Touch moduly jsou de facto detekční moduly, to znamená moduly, které mi ověřují, zda ten cíl je zranitelný. Za chvíli se podíváme tady na modul Semobile Touch, kdy si šáhneme na sambu toho našeho hackovaného systému a podívám se, zda je zranitelný nebo ne. Pak je tu kategorie tzv. Payloady, použijeme Double Pulsar, Backdoor, kde se k tomu dostaneme. A poslední kategorie, celkem zajímavé, jsou tady názvy Eternal Blue a Eternal Champion. Což jsou co? To jsou ty už zmíněné exploity na sambu. Tady je vidět, že pro ně opravdu tyto exploity byly tak speciální, že si zasloužili vlastní kategorii special. OK, takže jdeme na to. Tu IP adresu cíle víme a chceme zjistit, jestli je zranitelný. Použijeme modul Semobile Touch. Použijeme modul Semobile Touch. IP adresu jsme zadali před chvílí, takže to už všechno máme zadané a můžeme rovnou přejít na execute a spustíme modul. Tak, a co nám tento modul vypsal? Ten vlastně udělal to, že si šáhnul na ten náš systém, který hackujeme, ten s tou ovcí, a vypsal nám, co je to za verzi. OK, to se nám hodí, to bychom ale zjistili jinými prostředky. Vypsal nám, jestli a které takzvané named pipes, pojmenované routery, prostředek mezi procesorové komunikace na Windows, které jsou anonymně dostupné. Proč? Protože z těch 4 samých exploitů, jak jsem ukázal, jsou celkem 4, tak minimálně 2 potřebují mít anonymně dostupné named pipes. No, tady vidíme, že žádné named pipes, ani spool SS, browser, LSA, RPC a podobně, nejsou dostupné. Z toho důvodu Eternal Synergy, první exploit na sambu, nebude fungovat kvůli tomu, že Windows 7 není podporován. Tady v této původní made by NSA verzi exploitu není podporován. Eternal Romance a Eternal Champion nám také nebudou fungovat, protože nemáme přístupnou namepipe, což je defaultní nastavení takhle Windows od 7 nahoru. Pozor, ale v doménovém prostředí, tam se situace obrací, tam často ty namepipe bývají anonymně dostupné. Znamená při interních pentestech, když si sednu někam do banky a začínáme takhle hackovat, tak tam často vidíme i na osmičkách, desítkách, že ty namepipe dostupné jsou. Takže tím se nechte zmást. Ale co nás jako hackery bude těšit, je ten nápis vulnerable a vidíme, že Eternal Blue by měl jít použít. Paráda. Takže co uděláme? Zůstaneme pořád v našem frameworku FastBench. A spustíme modul Eternal Blue, což už je ten daný exploit. Tak, zkontrolujeme nastavení, chceme nastavit, timeout necháme, IP adresa sedí, port sedí, verifikaci ano můžeme dát, toto nechám všechno na default. Tady důležitá věc, tady i vidíme vlastně, jaké verze operačního systému Windows jsou podporovány v té původní verzi. Jsou to XPčka, anebo potom sedmičky a Windows 2008 R2.
o 64 bitech i 32 bitech. My víme už z toho předchozího modulu, hikujeme sedmičky, takže necháme tady target nastavený na jedničce. A delivery mechanism chceme použít přímo fastbench, ještě je tady možnost ještě dalšího prostředku, to už je taky mimo rozsah této přednášky, použijeme přímo fastbench. Ano, chceme to spouštět přímo z fastbenche, IP adresa sedí, všechno sedí a teď, když dám enter, tak dojde k exploitaci. Ti z vás, kteří exploitovali tuto konkrétní chybu, MS-17.0.10 na Windows s pomocí Metasploitu, tak už jste viděli přesně stejný výpis. Přesně to, co tady vidíte. Proč? Protože ten exploit byl de facto portován 1:1, včetně těchto výpisů, včetně toho, co tam vidíte, například toho UIN a tak dále. Tak, když se podíváme, co tady máme za výpisy, máme tady Eternal Blue Succeeded, na konci zelené plusko, paráda. Vypadá to, že to proběhlo dobře. A vrátilo na co zpátky do konzole Fastbencher. Většinou, když exploituju s Metasploitem, tak co dostanu? Většinou po úspěšné exploitaci dostanu příkazový řádek toho kompromitovaného serveru, stanice, případně dostanu meterpretí konzoli a tak dále. No, co se stalo tady? Tady jsem zpátky v tom nástroji, není tady žádný nápis, že by se vytvořila nějaká sešna, ale stalo se to, že do paměti toho exploitovaného počítače se nahrál nepersistentní backdoor double pulse. Nepersistentní, asi jasné. Je pouze v operační paměti, nesahá na disk. No, k čemu slouží tento backdoor? To je taky jasné, k tomu, abychom mohli následně spouštět nějaké naše věci na tom kompromitovaném stroji. No, teď si ověříme, zda tam ten double pulsar byl nahrán opravdu korektně. Tady použijeme de facto jedinkrát za celou tu přednášku, kdy se tady ukazujeme ty NSA tooly, použijeme jen tak mimo jiné i Nmap, nástroj asi všichni znáte, je to síťový scanner, port scanner, ale má i hodně pěknou sadu různých modulů, které plní různé role. A já tady použiju modul SMB Double Pulsar Backdoor, který mi řekne, nasměruji ho jenom přímo na port 445, na tu danou IP adresu, kterou jsem právě exploitoval, který mi jenom řekne, zda tam ten Double Pulsar je, nebo ne. Chviličku počkáme a vidíme, port Samba je tam otevřený a results vulnerable, opravdu máte tam double pulsar backdoor, macha na to, závažnost 10 z 10. Tady toto se také nemálo stává v prostředí interní sítě, dokonce v dnešní době, to znamená už to bude pomalu 2 roky od toho, co řádil například WannaCry. A kdy stále ještě takhle v interních sítích se nacházejí tímto způsobem backdoorované počítače. No, to je jen taková malá odbočka k Nmapu, ale samozřejmě NSA toto měli pošéfované i vlastními prostředky, takže tu detekci můžeme provést i přímo z nástroje Fastbench. Přepneme se do modulu, jeho název nás asi nepřekvapí, Double Pulsar, tak se jmenuje ten backdoor, IP adresa sedí, port sedí, a SMB sedí, architektura, důležitá věc, viděli jsme, my máme 64-bitový systém, takže to je přepneme na jedničku. Tak a tady vidíme, co nám ten backdoor umožňuje. Ta první možnost ping, to znamená jenom zavoláme si na ten backdoor a počkáme, jestli nám odpoví. To znamená, ověříme si, jestli je tam opravdu korektně nahraný. Další dvě volby, to je to gro, to proč jsme to vůbec dělali, můžeme tam spustit náš kód a to buď ve formě DLL knihovny, anebo přímo ve formě syrového shellcodu. Případně ten backdoor můžeme z paměti odinstalovat. Jak jsem říkal, ten backdoor je nepersistentní, to znamená, pokud ten server otočíte, restartujete, tak zmizí z té paměti. No, my dáme tu volbu jedničku, jen abychom si byli opravdu jistí, že ho tam máme dobře nahraný, takže jenom na něho pingneme, zavoláme, ano, adresa, všechno sedí, 64-bitová architektura sedí, spouštíme modul, výsledek, backdoor is installed. Paráda. Tak, vrátíme se na chviličku tady ke slajdu. Co jsme si teda ukázali? Spustili jsme Fastbench, ta černá konzole, podívali jsme se na nějaké moduly detekční, podívali jsme se na exploity. Úspěšně jsme pomocí Eternal Blue exploitovali ten daný systém a nahráli mu do paměti backdoor double pulse. No, a teď přijde ta zajímavější věc. Tohle bylo takové suché hackování černé konzoly. A teď si ukážeme, jak můžeme pokračovat. Takže vrátíme se naspátek tady do frameworku Fastbench. Opět je do modulu Double Pulsar, zase si budeme povídat s tím naším backdoorem, ale tentokrát už ho použijeme k něčemu smysluplnějšímu. Tak toto všechno sedí.
a dáme tu volbu 2, Rande LL, to znamená spustí mi moji knihovnu s nějakým mým kódem. No, my zatím ale žádnou knihovnu s naším DLL kódem nemáme, že? Tak si ji vygenerujeme. Tak, teď na chvilku opustíme Fastbench a otevřeme si druhý, asi takový nejsofistikovanější tool tady z toho ekosystému, který se jmenuje Dendersprits. Dendersprits, nechci se zmát, je napsaný v Javě, pouze pouštíme tento konfigurační skript v Pythonu a co asi hned uvidíte, má GUIčko. A GUIčko není to konzolový nástroj. No, k tomu pak ještě nějaký komentář později, tady jenom vybereme správně logování a to je všechno, můžeme na OK. Teď vidíte takové punkové GUIčko a la hackerské filmy z 90. let. Tak, takhle to vypadá. A je to de facto jenom konzole obalená nějakým GUIčkem v Javě. Zase tady vidíte, že se to ještě pomalu loaduje a vidíte, že hlavní část a co tady vidíme, tak je stejně konzole, nějaký příkazový řád. Zase, že nevíme, co by, napíšeme help. Tak, vidíme, že ta množina příkazů, co tady můžeme dělat, je opravdu poměrně široká, ale nám teď jde, my se teprve v tom kroce, že Fastbench po nás chce to DL, které spustíme na tom kompromitovaném stroji. OK, tak my řekneme Dendersprits-ovi, prosím, vygeneruj mi DL-ko. A ten implantát, jak to nazývají implantát, a se jmenuje pedalchip. Pedalchip, takže spustím příkaz PC prev, což má pedalchip prepare, prosím, připrav mi tady pěkně můj pedalchip. Tady vidíte různé možnosti, co si můžu vygenerovat, respektive jakým způsobem to bude vygenerováno. Vidíme, že to může být buď knihovna, DLL, což my chceme, nebo to bude přímo exe soubor, potom pro jako architekturu to bude zda 32 bitů, 64 bitů, komunikace, buď nějaká custom TCP nebo HTTP. No, nám se tady líbí třeba ta možnost 5. Tak si zadáme možnost 5. Chceme DLL, máme 64 bitový systém, není co řešit. Advanced settings, je tam opravdu spoustu možností, co můžete nakonfigurovat. Pro jednoduchost nechceme advanced settings, chceme jenom ty základní. Uděláme si takzvanou bindovací verzi, to znamená, nebude se připojovat reverzně k nám, ale my si připojíme na ní, takže nechceme, aby prováděla callback, ale ano, chceme, aby naslouchala, chceme změnit defaultní port, nechceme, za chvilku se podíváme, na jakém portu komunikuje defaultně, TCP port, a chceme změnit toto, nechceme. A teď se nás to ptá, ta komunikace vlastně potom mezi Dendersprits-em a pedalchipem, tím kompromitovaným počítačem, je šifrovaná. Šifrovaná tady asymetricky pomocí klíčového páru a právě v této fázi se vás Dendersprits ptá, vložte tady vlastní klíčový pár, případně můžete použít tady možnost defaultní, což samozřejmě v praxi nikdy nepoužijete, nechcete, ale pro jednoduchost použijeme defaultní sadu klíčů, takže možnost 2. Tak, ano, toto nechceme. Tak, a teď jsme vygenerovali DLL, které se uložilo tady do té cesty. Paráda. Skopírujeme si to a vrátíme se zpátky tady do Fastbenche. Tak, DLL, OK, chceme injectovat proces LSAS, může být, ne, žádné parametry nechceme. IP adresy sedí, port sedí, můžeme všechno zkontrolovat, mělo by to být OK. Ano, chceme spustit plugin. Vidíme backdoor return code 10, což je success. Paráda. Vypadá to, že jsme prostřednictvím double pulsaru úspěšně naloadovali a pedalchip. Tak, a finální fáze, teď se můžeme na ten počítač připojit prostřednictvím Dendersprits. Tady se jenom přepneme tady z karty terminal na pedalchip, což je taková ovládací konektor toho pedalchipu, kdy zde si pouze vybereme klíčový pár, my jsme zvolili default, takže nemusíme nic řešit, a IP adresu cíle. Zde vidíte ten defaultní port, což je 1163, na kterém to komunikuje, pokud ho nezměníte v tom nastavení pedalchipu. Tak, zadáme IP adresu a můžeme dát rovnou connectu target, to znamená, mám to bindovací variantu, taková ta hlučnější, která vám spíš nebude fungovat, spíše v praxi použijeme reverzní connection, to znamená, že ten kompromitovaný počítač se připojí naspátek k vám. Tak, teď vidíme nějakou failure, takže co uděláme, klikujeme znova na connect target a teď už to bude fungovat. Co se bude dít teď? Teď asi 3 minuty, třeba půl, se tady budou sypat do té konzole nějaké informace.
Protože Thunderspace hned po prvním připojení začne z toho počítače vysávat všechny možné informace, které by vás, jakožto operátora tohoto nástroje, jakožto někoho, kdo ten systém hackuje, chce ho použít na nějaké další účely, tak, které by ho mohly zajímat. Takže já se pokusím tady real-time komentovat, se trochu zazoomujeme, co vlastně se tady děje. Tak, chviličku a začne to. Takže vidíme, napřed se tady tahají nějaké informace o síťových adaptérech toho hacknutého počítače. Obecné informace, je to Windows 7 64-bitový systém, to už jsme věděli. Seznam procesů s tím, že Thunderspace nám sám tady zvýrazní nějaké procesy, které jsou potenciálně zajímavé, na které bychom se mohli zaměřit. Uptime toho daného počítače, toho serveru. Status Windowsího logování, co všechno se loguje zde, to v defaultu, nebo jsou tam nějaké změny. Seznam driverů, zase velice důležitá věc, která nás zajímá, pokud hackneme nějaký počítač. Takže za chvilku se vytáhne seznam driverů, kde znovu barvičkami budeme mít označeno to, co by nás mohlo zajímat. Seznam instalovaného software, co na tom počítači je, včetně softwarových klíčů, pokud tam nějaké jsou. Obsah složky program files, seznam běžících služeb, teď obrovsky důležitá věc, kontrola antiviru. A samozřejmě zajímá, jaký antivirový prostředek je nasazen na tom počítači. Tady vidíme, je to Microsoft Defender, který je aktivní na té stanici se sedmičkami. Tak, teď je první věc, na co se nás vůbec teď Thunderspace ptá. Tam vidíte dole otázku, do you want to dork security auditing? O co jde? Windowsí logování, asi znáte. A Thunderspace se vás v této chvíli ptá, jestli má modifikovat to Windowsí logování takovým způsobem, aby veškeré další akce, které provedete prostřednictvím tohoto nástroje, byly nedetekovatelné. Což zní dobře, proč ne? Zajímavost tady u tohoto, ta metoda, kterou tady Thunderspace používá, tak do té doby nebyla známa. Pak samozřejmě po tom, co tento lík spatřil světlo světa, tak veškerý malware začal tuto metodu používat. Klasika. Takže ano, chceme zadorkovat, čili tím způsobem zadorkovat Windowsí logování, ano. Druhá otázka, monitors. Chcete spustit monitory? Co jsou monitory tady v kontextu Thunderspace? Vemte si, že vy jste operátor tady tohoto nástroje, podaří se vám někam dostat a co vy nechcete? Co nikdo nechce, celá ta organizace nechce, aby se to nějakým způsobem profláklo, aby na vás přišli a aby vzorky toho vašeho nástroje zašly analyzovat antivirové společnosti a tak dále. To by bylo to nejhorší, co by se mohlo stát. No a dejme tomu, že vy jste takhle hackli nějakou stanici nějakého chudáka uživatele, a uživatel teď, vy tam budete něco dělat, a uživatel si řekne, tady něco, seká se mi počítač, něco nehraje, zavolá si administrátora. Prosím tě, podívej se na to, tady s počítačem asi není něco v pořádku. Co udělá administrátor, takhle, když si sedne počítače? Začne se vypisovat spuštěné procesy, otevřené porty a tak dále. Začne provádět takovou tu klasiku, kdy diagnostikujete, co vůbec se děje. No a samozřejmě, pokud se něco takového začne dít na tom počítači, který je pod vaší kontrolou a vy chcete, aby tomu tak zůstalo, tak vás samozřejmě zajímá, pokud se toto začne dít. Protože pokud se toto začne dít, kdy najednou uživatel tam začne zadávat takové příkazy, tak se asi říkáte, to asi nedělá jenom tak sám od sebe. A Thunderspace vás na to sám upozorní a řekne, pozor, tady se děje něco podezřelého, radši běž pryč. Takže vám dá ten cenný čas, abyste se stihli zdekovat, než na vás přijdou. A právě k tomuto slouží ty monitory, což jsou de facto procesy, které běží na pozadí a monitorují různé akce, různé pro vás potenciálně jakoby nebezpečné akce, co se můžou dít. Takže tolik ve zkratce k monitorům. Tak, ještě chvilku počkejte. A tady se vytahuje seznam naplánovaných úloh, zase pro hackera velice důležitá věc, často tudy vede prostředek pro eskalaci privilegií z nějakého neprivilegovaného účtu na lokálního administrátora. A checky persistence, to znamená všechny možné věci, které se spouštějí po spuštění, jak víte, na Windowsech můžou být na různých místech. A tady někde hashdump se dokončil, a tady password dump, dumpování hashu, to je asi jasné. Informace o operačním systému, lokalizace, a síťové věci, to je routovací tabulka, ARP tabulka, informace z NetBIOSu, se blížíme do finále. Informace o zaplnění operační paměti. Víte, operační paměti plná z 22%, za chvíli se řekneme, proč je to důležité.
to stejné o disku, máme plný disk, na kolik procent máme, máme zapojený. Informace o posledních zapojených USB zařízení, obrovsky důležitá věc pro forenzní analytiky. A nebo i hackery. Tak, tady teď běží příkaz, který hledá soubory modifikované tady za posledních 24 hodin, což zase vás může velice jednoduše navést na nějaké zajímavé soubory, se kterými ten uživatel pracoval. Tak, a teď, až v této fázi, Dunder Sprint dokončil a vy máte zase tady k dispozici konzoly, abyste si tento krásným počítačem už mohli nějakým způsobem hrát. Jak jsem ukazoval, Dunder Sprint má opravdu velké množství možností, co můžete dělat. My se ale podíváme, tady na chvilku opustíme konzoly a podíváme se, jak to tady mají pěkně zpracováno ve formě modulů. Takže si klikneme pravým plugin. Tady máme různé pluginy, které nám ulehčují práci, takovou tu nejzásadnější, co většinou na tom hacknutém počítači děláme. Otevřeme si tady Target Details, kde ještě máme nějaké karty. Tak, to vidět. Tady máme nějaké karty, tady právě vidíme ty běžící monitory a jejich výstupy. Tady vidíme na kartě Commands, vidíme seznam spuštěných procesů, vlastně, co všechno nám běží, co spustil Dunder Sprint. Samozřejmě ty procesy jsou většinou injektované v nějakém jiném procesu, takže vy je neuvidíte klasicky někde v tím procesním Exploreru, že běží samostatně. Tady logování je opravdu, jak se říká, logovat je důležité vždycky a při všem. Při mnoha akcích, tak Dunder Sprint to plní dokonale a to logování je opravdu úplné, jak moc úplné, na to se ještě podíváme. A zde na kartě Network nepřekvapí nás nějaké informace z ARPčka, informace o síti. Karta Screenshot, co na ní asi tak bude. Budou screenshoty, které si můžeme vytvořit příkazem Screenshot. Já mám příkaz Screenshot, jasně, co se stane. Vyhodí se jednoduše fotka plochy toho uživatele, to, na co ten uživatel toho hacknutého počítače se zrovna dívá. Takže tam budete mít nejspíše ten Facebook, nebo Solitaire, nebo něco takového, ale v našem případě se stále dívá na ovci. OK. Na kartě procesy, to se asi nepřekvapí, seznam procesů, můžeme s nimi interagovat, můžeme do nich migrovat, můžeme je zabíjet. No asi nejzásadnější věc, že proč něco hackujeme, proč se někam dostáváme, abychom získali data, abychom si ty data stáhli, je tady karta Transfers. Takže napřed, abych něco mohl mít vůbec v transferech, tak bych se měl tím počítačem, který jsme hackli nějakým způsobem prohrabat. Použijeme tady zase modul, samozřejmě všechno to můžeme dělat z konzole, ale jenom to ukazuju, jak to mají pěkně tady vychytáno tímto GUIčkem, ale 90. leta. Takže otevřeme si modul Files, no a asi nám překvapí, co tady máme. Můžeme si jednoduše takhle graficky browzovat disky toho počítače, takže si vlezeme do Users, Administrator, uživatel pracuje pod vším administrátor, to se samozřejmě nemá, že ano. Vylistujeme si složku. Tak a tady nějaký zajímavý soubor secret.txt. Tak si ho stáhneme. No a ten se nám stáhne kam? Tady do karty transfers, což už jsem ukazoval, máme ho tady, secret. Se do něho podíváme. Tak tady ho máme v hexa, tady ho máme převedené do ASCII, případně takhle. Takže vlastně v tomto momentě, to je taková jednoduchá demonstrace, že de facto v tomto momentě už má útočník de facto plná privilegia toho účtu a toho účtu, který hackl, má vlastně lokální administrátorská práva, má plnou kontrolu nad tím počítačem. Může fotit to, co vy vidíte, může přistupovat k souboru, může dělat spoustu jiných věcí. Tolik jenom pro demonstraci toho Dunder Sprint. Už čas je omezený, takže s tou demonstrací skončíme. Já osobně, když jsem ty nástroje analyzoval a viděl jsem ten FastBench, já jsem si říkal, zajímavé, pěkné, tak jsem viděl Dunder Sprint, kdy na mě vybavilo to javovské GUIčko a říkal jsem si, wow, to vypadá strašně tak skriptkidersky, tak jako další jeden z mnoha nástrojů různých remote access trojanů. Ale to jsem se spletl, to jsem musel uznat později, protože čím více se zabýváte tím Dunder Spritem, jak funguje, co funguje, jak to dělá, proč to dělá, tak si říkáte, wow, ti lidi museli vědět. No, ukážeme si nějaké příklady třeba takových sofistikovanějších technik. Ten Dunder Sprint do určité míry přemýšlí za operátora, což je velice zajímavé. On de facto bere toho operátora, ten člověk, který potom, až si sedne k té konzoli Dunder Spritu a něco tam dělá, jako takového polo nesvéprávného, když to přeženu, ale ta motivace je jasná. Zase, vývoj tady takovýchto toolů musel stát opravdu
bambiliony, jak tady zaznělo na minulé přednášce, bambiliony dolarů pravděpodobně. A poslední věc, kterou chcete, je, aby někdo nějakou neuváženou akcí, stačí, aby jenom se tam udělali něco špatného, antivirus to zaregistroval, hned si vzal vzorky vašeho procesu a bůh už se to sype po síti venka bylo k antivirovým společnostem, což vy nechcete. To je to prostě čemu chcete zabránit. To je samozřejmě noční můra všech tady vývojářů těchto nástrojů a takovýchto agentů, která samozřejmě se stala v roce 2017, takže no, asi jiná věc. A co dělá? Vy pokud spustíte nějakou akci, to jsme třeba viděli klasický hashdump, jenom dumpnete si lokální hash uživatelů. Tak předtím, než se ta akce provede, tak Dendersprit si sám, jak jsme zase viděli, on už ví, co tam je za antivirový prostředek. A on si sebou nese ještě i databázi exploitů na ty antiviry. Takže on zjistí, že je tam třeba, budu kecat, je tam třeba Avast, který tuto akci detekuje, ale já vím, jak to obejít, takže OK, akci vám spustím, aby si pěty heše. Pak je tam třeba, budu kecat, Kaspersky, a u toho vím, že tuto akci detekuje, a já ale nevím, jak ho obejít. Takže vy dáte hashdump, a on vám řekne, ne, pozor, mohli byste se prozradit, prostě nepustíte hashdump. A vy znovu dáte hashdump a ne, nepustíte hashdump. Prostě nepustíte. Něco podobného kontrola stavu RAM, kontrola disku. Proč? Pokud se zaplní RAMka nebo se zaplní disk, co se stane? Počítač se začne sekat. Když se počítač začne sekat, tak co udělá uživatel? Je nervózní, Facebook se mu tam seká, Twitter se mu seká. Zavolá se administrátora, že s tím počítačem něco je. A co udělá administrátor, už jsme zase v tom kole, co nechceme. Automatický throttling při exfiltraci dat. Pokud už se někam takhle dostaneme, tak zase chceme ta data, o které nám většinou jde, nějakým způsobem exfiltrovat, to znamená tahat, odlít se někam jako anonymní VPSku a takhle přes celý svět kolem třikrát dokola až na náš server. A zase nechceme být nápadní, nechceme, aby z ničeho nic byl takový pík v síťovém provozu, když se začne tahat terabajty dat jen do internetu. Takže možnosti throttlingu u monitorech už jsme se bavili. Vy jste vlastně viděli, že když jsme se připojili na ten hacknutý počítač poprvé, tak tam bylo asi 3 minuty, se tam něco sypalo. Pokud se ale připojíte po druhé, po třetí, tak už se toto neděje, pouze se vezmou ty informace, které jsou uložené a porovnají se s tím aktuálním stavem prostředí a Dendersprit vám jenom přehledně ukáže, co se změnilo. Samozřejmě to, co by vás mohlo zajímat. Takže tady vidíte, co by vás asi hodně zajímalo, pozor, nebyl aktivní antivirus na tomto počítači a teď najednou někdo zapnul antivirus. Což se pro vás už je poměrně podstatná informace. Territorial dispute. Obrovský zadí na pozadí. A de facto, tady mám poznámku, je to modul hledající konkurenční malware. Tady v tomto kontextu, co je konkurenční malware? Já, když jsem zase operátor toho Dendersprit, příslušník tady této agentury, tak mi nějaký počítač, tak mě zajímá, jestli náhodou ten počítač nehackl už někdo jiný. Nějaká konkurence. Takže a tento modul má v sobě 45 signatur, můžete se na ně podívat tam v tom Pythonním skriptu, jsou to opravdu jednoduché signatury, které se ale dívají, nehackli ten počítač náhodou Rusové, přeměno, nehackli se v rekorejci, nehackli jeho Iránci, nehackli jsme ho my v rámci jiné operace někdy jindy. Jak jsem říkal, ty signatury jsou anonymizované, takže z toho nejsou tam komentáře, prostě GRU, FSB a tak dále, ale je strašně pěkná studie tady na tomto linku, kdy se pokusili deanonymizovat ty jednotlivé signatury, jakému malware patří a ten malware jakému státu přísluší. Takže jenom o tomhle vyšlo mi samostatnou přednášku. No, když jsme zapli Dendersprit, tak jsme si všimli tady tohoto dialogu ošklivého, kdy jsme zadávali nějaké cesty. Teď se zaměříme na to vlevo dole, operational mod. My jsme jeli v modu live, to znamená něco jsme hackovali. Je tam ještě mod replay, který když se zapnete, tak z toho log directory tam se nebude zapisovat, ale z toho se bude číst. A Dendersprit vám de facto přehraje celou tu sessionu, co jste dělali jako video. Takže vy si jenom vezete popcorn a díváte se, jak se vám dařilo. Což asi se použije, kdy nějaký debriefing nebo školení nových operátorů, určitě ty aplikace můžou být. A takhle, když se tím probíráte a čím dál více si říkáte, wow, to je poměrně sofistikovaný nástroj, tak vám z toho vyplyne, že vývojáři a celkové, o co šlo, když se to snažili implementovat, jsou dva takové hlavní rysy. Ten první, už jsem to tady omílal několikrát, nedetekovatelnost. Nechceme být detekovaní, protože máme v ruce unikátní, ultimátní super zbraň a nechceme ji jenom nějakou špatnou akcí a zahodit. A co nám tomu pomůže, bys už ty zmíněné monitory, kontrola stavu RAM disku, neperzistence a tak dále.
No a druhá možnost, a ta ultimátní, proč vůbec někam dostáváme, proč vůbec útočníci něco hackují, v mnoha případech, proč zpravodajské agentury se někam dostávají, protože jim jde o informace. Informace jsou uloženy v rámci dat a my když ty data najdeme, tak je chceme dostat k sobě. Ta exfiltrace, o čem jsem mluvil. No a právě Dunder's Prism nám poskytuje velice efektivní prostředek pro jak nenápadnou, tak pohodlnou exfiltraci těch dat. Teď se podíváme ještě na takovou malou timeline. Ten leak tady těchto dat, které obsahovaly toto všechno, co jsem ukazoval, byl v dubnu minulého roku. WannaCry de facto přesně za měsíc, to asi každý z vás postřehl, to postřehli i lidé vůbec mimo IT, byla to taková menší apokalypsa, pak byly moduly implementovány do exploitu a tak dále. Ta chyba, kterou všechny ty samé exploity zneužívaly, byla MS-17.0.10. Víte, kdy byla vydána záplata, kdy Microsoft vydal záplatu? Microsoft vydal tu záplatu přesně měsíc před tím leakem. To znamená, v momentě, kdy začal řádit WannaCry, tak ta aktualizace byla už dostupná 2 měsíce. Já jsem to třeba nevěděl, netušil. Já myslel, že byla až potom vydaná. No a otázka, myslíte si, že je náhoda, že to bylo zrovna měsíc, že ta chyba tam byla de facto od Windows 2000 až po Windows 10 server 2016 a najednou tím měsíc předtím, než se to prochlákne, tak Microsoft vydá záplatu. Může to být náhoda, nebo do Microsoft upozorně. Tím Shadow Brokers, NSA, nikdo z nich možná nevíme, nedozvíme se. No, takže tím jsme se zhrnuli obsah té složky Windows. Určitě se mrkněte do té složky Swift, nebo si o tom najděte nějaké informace. Bylo by se strašně zajímavá přednáška, ale já osobně bych si ji netroufal prezentovat veřejně. No, a poslední takovou informací, kterou jsem si nechal úplně nakonec, krásně to vychází, a je něco, co vlastně tady tohle všechno, o čem jsem mluvil, zasadí do ještě trochu jiného kontextu. Všechny ty exploity, všechny ty nástroje, které vlastně unikly v roce 2017 a doteď se s nimi hrajeme, tak jsou z roku 2013 a starší. Co to všechno znamená? To znamená to, že my vlastně to, co jsme tady viděli, bylo takové retrospektivní okénko 5 let do minulosti. 5 let, všichni víte, že 5 let v rámci IT, to jsou 2 doby ledové, co utekli. No a co to znamená, že v tom roce 2013, když tato agentura takovými nástroji disponovala, tak to znamená, že měla v ruce opravdu super, hyper, moderní cyberzbraň. Jinak to nazvat nelze. Proč? Měli obrovskou sadu Zero Day exploitů, v čele s těmi samými exploity, a dál exploity i na mnoho dalších služeb. Nejenom Windowsy, ale pokrývalo to Linux, Solaris a tak dále. No a k tomu měli vybudovanou perfektní ekosystém těch nástrojů kolem, to znamená exploitační frameworky, post-exploitační frameworky, tu jednotlivou návaznost pěkně modulárně vyřešeno. Takže opravdu něco neskutečného. Co používá NSA teď? 5 let poté, v roce 2018. To vám já neřeknu, ani kdybych to věděl. Asi vám to neřekne, ani vám to neřekne nikdo jiný. A sadím se, že to bude něco ještě úžasnějšího, ale něco ještě hrozivějšího. Díky za pozornost.